時プラス。Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešní recenze. Mé jméno je Oní Baba a dneska si budeme povídat o tomhletom zvláštním stroji ze sběratelské sekce, což je Jack Panther 2, nebo Jack Panther 2. Tank, který je ve hře už opravdu hodně dlouho a býval dřív úplně v pohodě vyzkoumatelný. Bohužel hra prošla svýma upgradeama, některý byly dobrý, některý špatný. A co si o tom tanku říct dneska, jestli je vůbec použitelný nebo ne? Ve starších dobách ten tank byl hodně zajímavý, byla to lepší volba než Ferdinand, díky tomu, že byl mobilnější, takže vesměs jste byli víc efektivní a ten pancíř tam přece jenom trošku fungoval, sice ne tady dole, tam máte nějakých 100 mm, když se to nauhluje, tak tam jako malinko tam je vejš, ale v dnešní době nikdo nemá problém vás tady prostřelovat a stejně tak nahoře vedle toho dělat. Dřív stačilo jet malinko do kopečka, naúhlovat to a odpinkávali jste absolutní nesmysly. V dnešní době to taky funguje, ale bohužel ta penetrace těch vozidel ušla mnohonásobně vejš a díky tomu ten problém už jaksi trošku pomíjí. No, každopádně tenhle ten tank je pořád něčím zajímavý, ale spíš bych ho doporučil vyloženě jenom na takovou zkoušku připomenout si tu starou hru se starým strojem. V dnešní době bych spíš volil opak a to je ten Ferdinand, který je prostě lepší díky pár upgradeům, který nedávno prodělával. Bohužel na tenhle ten tank už se nedostalo, což je velká škoda. No, v čem ten tank je dobrý a v čem špatný? Dobrý je v tomhletom topovém dělu, který si budete muset vyzkoumat, pokud už máte Vietio Ferdinanda, tak to tam máte úplně v pohodě totožný, stačí ho jenom zakoupit a můžete je hrát. Každopádně pokud ten tank nemáte vyzkoumaný a nemáte toto povidělo, za mě nedoporučuju to ani zkoumat, budete u toho trpět, bude vás to štvát a ten tank není vůbec konkurenceschopný a většinou končíte do 3 minut. Stačí jednou vystřelit, stejně neprostřelíte a už neujedete. No. Každopádně tohleto povidělo je hodně excelentní. Máme excelentní rychlost, 55 km v hodině, 40 vesměs na otáčení, takže tam je to taky hodně dobrý. Couvání bohužel jenom 12, kdyby to bylo 18, kdyby to bylo hodně zajímavý. A to je tak nějak všecko. Teďka budeme muset mluvit o těch mínusech, což tam je to základní maskování, tam je to úplně totožně jako u Ferdinanda, takže na to maskování se to hrát nedá, bohužel, je to fakt škoda. Další věc. Omezení otočení toho děla jako takového. Máte pouhých 10 stupňů doleva doprava a je to fakt šílený. Bohužel s těma APčkama, jak si budete víc předměřovat doleva doprava díky tomu omezení těch 10 stupňů, tak se většinou stává, že se rozměříte. Z tohohle důvodu já spíš doporučuji ty APCRka, kde nemusíte tak předměřovat a těch 10 stupňů se za to už schová a dá se s tím v klidu pracovat. Bohužel s těma APčkama díky ty rychlosti budete muset předměřovat na větší vzdálenost fakt hodně a ne vždycky je to pro vás výhodný. Budete se muset natočit tím a tím způsobem, když pojede tank doleva, abyste využili co možná nejvíc ty stupně. Buď budete stát takhle rovně, budete předměřovat doleva doprava, většinou se rozměříte. Když tam budou ty APCRka, dá se s tím v pohodě pracovat. To je taková menší zajímavost, ale na druhou stranu je to věc, která u tohohle tanku docela rozčiluje a je potřeba naučit se s tím pracovat. Ferdinand, ten tohle to nemá, ten má krásných 15x15, ten si tam může stát rovně a úplně v pohodě s APčkama pracovat. Takže taková menší zajímavost. Každopádně tenhle ten tank má hodně zajímavý DPMko, stejně taky ten Ferdinand, tady momentálně bežrádla jsem přes 3000 s bratrama ve zbraní, což je hodně zajímavý, to jen tak někdo nemá, a ještě kdybychom tady měli důlčárkový nabiják a to žrádlo se směrnicí, tak ty hodnoty DPMka jsou absolutně šílený, stejně tak jako u Ferdinanda. Bohužel neduch u tohle tanku další je základní důlet nějakých 360 metrů, to je opravdu hodně velká bíra. A reálně budete muset opravdu zvážit, abyste ten dohled vůbec měli. Co tam vozit, jestli tu optiku nebo binokulár, bohužel. Je to něco za něco, když budete hrát agresivně, doporučuji tu optiku ideálně nabustěnou. Ale pokud budete hrát na tu větší vzdálenost a nemáte nějakou lepší optiku a teprve řešíte to polní vylepšení, tak ten binokulár vám docela pomůže.
Každopádně, jakmile budete hrát agresivně s tímhletím tankem, je potřeba tam mít optiku. No, a když už jsme u toho, co tam vozit, nevozit, já jsem teda zkoušel více variant, určitě tam vozte ten nabiják, abyste podpořili DPM tohohle stroje, který je fakt šílený. A rozhodně bych tam volil cestu té optiky, minimálně aspoň té optiky, ideálně si přes to plní vylepšení si ji boostnout, nebo si tam dát dvoučárkovou, abyste byli trošku víceméně schopní tam něco udělat. Už jenom díky tomu, že se budete často rozměřovat a kdybyste tam vozili ten binokulár, budete se velice často rozčilovat díky tomu, že vám spadne dolů a než ho zase znova nahodíte, chvilku to trvá. No a na prvním slotu já teda vozím ventilaci, abych trošku podpořil čas zaměření a rozptyl, případně ještě ten základní dohled, který tam trochu chybí. A díky tomu, že to je ventilace, tak i malinko to DPM se zvedne. Koušel jsem i turbo, experimentální turbo, ale tomu tanku to zrovna dvakrát nepomůže. Z jednoho důvodu. Ten tank nemá pancíř a nedá se to v dnešní době na to hrát. Takže na to pozor. Když tam budete jako první na té pozici a budete to hrát agresivně, většinou končíte. Nevyplatí se to. Z tohle důvodu já to nemůžu doporučit nějakému nováčkovi, který tu hru ještě úplně nezná a bude to chtít hrát s tímhletím tankem agresivně, nedopadne to dobře a většinou to končí prodejem tohle tanku. Což si myslím, že je opravdu velká škoda. A ten tank má svoje kvality, svoji nostalgii. A když se naučíte s tím tankem pracovat na tom bojišti, předvídat to dělo hlavně, tak ten tank si vás nějakým způsobem i získá. No, ještě je fajn si říct, bohužel výdrž jenom 1150, tam je to opravdu hodně žalostný. A když teda se budeme bavit znova o tom, když to budete hrát agresivně, dostanete 2-3 rány a většinou končíte. V tomhle tomto opravdu ta zábavnost jde dolů, těch 1150 HPček tam opravdu... Tohle tanku dělá snadný cíl, snadný kill. Nezapomeňte na to ale, že to není premiáček, takže nečekejte žádný výdělky a když budete hrát s těma APCerkama, bohužel leze to hodně, hodně do peněz. No, když se podíváme na munici, máme krásných 30 kousků, což v celku ujde. Každopádně průměrná průbojnost 246 na APčku, poškození 490. Na APCerku průbojnost 311, to už je jako hodně zajímavá hodnota, s tím se dá pracovat, akorát bohužel na tu větší vzdálenost a penetrace jde malinko dolů. Rychlost granátu 1150, to je takový spíš střed, malinko pod tím středem, co se týká APCerek. Není to úplně spolehlivý, ale zase na druhou stranu pořád lepší než ty APčka, který mají průbojnost 246 a rychlost granátu 920. To je opravdu hodně bídný a ne úplně dobře se s tím pracuje. Už když si vezmeme omezení toho děla 10 stupňů doleva doprava, tak se budete často rozměřovat a než to dotáhnete, než to tam předmíříte, tak vám ten tank ujede. Takže za mě já ty APčka nemůžu úplně doporučit, hlavně jejich RNG je úplně tragický tady na tom tanku. No násobně více mě vyplatili ty APCerka díky té rychlosti a ty průbojnosti. Pokryje to ten neduch, co se týká omezení toho děla a navíc ještě stíháte v pohodě vystřelit a ta střela ho trefí. Což ty APčka bohužel moc nefungují. Ale všechno tady dělá to omezení toho děla. Každopádně ty hečka 630, poškození není špatný, průbojnost 65, rychlost 920. Je to takový nic moc, za mě já ty hečka tam moc nevozil, ani se mi nevyplatilo je tam nějak zásadně mít, možná tak 2-3 bych tam pro sichr vozil, ale... Když je tam mít nebudete, zrovna dvakrát velkou chybu neuděláte. No, až už jsme teda u toho, taková menší zajímavost. Ferdinand má spolehlivost APček a APCerek úplně obráceně. U Ferdinanda zrovna dvakrát APCerka neposlouchají tak, jak bych chtěl, nebo jsou více náladový. A ty APčka, tak jak jsou, tak fungují úplně excelentně i proti devítkám a paradoxně i desítkám, pokud umíte trefit. Což je hodně zvláštní tady u toho tanku, to moc dvakrát nefunguje, je to úplně naopak, ty APCerka tady jediný fungují, APčka jsou moc utahaný, ne zrovna spolehlivý, ale všechno dělá omezení děla. Díky. Tak a když se podíváme na polní vylepšení, tady pojedeme klasiku. 30% výdrži podvozku, 15% zachování rychlosti. Za mě tohle to se vždycky dá a je to mnohonásobně lepší. Navíc my se otáčíme docela dost rychle, tak je to dobrý trade. Každopádně tady bych nad tím uvažoval, jestli do toho času zaměření anebo jít do toho rozptylu. Z mý zkušenosti RNG ten tank hodně potápí, APčka neposlouchají, APCerka jsou náladový, ale budete to chtít hrát víc s těma APCerkama, aspoň teda u tohle tanku. Zajímavé je, že Ferdinand to má úplně obráceně. Přitom děla jsou totožní. No,
Šel bych teda do toho rozptylu, abyste se dostávali na ideálně těch 0,3, co možná nejvíc dolů, pak ten tank je hodně zajímavý a ideálně ho hrát na tu střední vzdálenost a dál. Jak budete někde v první linii, bohužel pancíř zrovna dvakrát nefunguje. Pokud nemáte dvoučárkovou optiku a budete to hrát bez žeradla, doporučuji si tam dodat ten dohled a díky šestkovému slotu si boostnout tu optiku. A když už to máme takhle všechno hezky rozklikaný, tak ještě menší bonus, minus 3% zrostu při otáčení korby, což se taky trošku hodí. No, když se podíváme do porovnání, tak jsem se snažil vybrat něco, co tomu tak zhruba odpovídá, hlavně tím herním stylem. A když se teda koukneme na průměrné poškození na základní munici, máme tady 490, což je stejný jako ten Ferdinand. A rysůčko to 440 i takto, ale není špatný. Veze to dokonce 560 na topovém dílu, což je fakt paráda. A hory na pohopový 400, v tomhle tom vychází bohužel nejhůř. To se týká podubojnosti na APčku 246, to je stejně jako Ferda, Sučku na tom trošičku líp. Veze to o hodně líp, 271, tam už se reálně s tou základní municí úplně v pohodě poradíme. A hory na 200 páďo. Je 250, není to úplně ideální, každopádně ty APčka u Ferdinanda mnohonásobně líp poslouchají, nevím jak je to možný. Tak, co se týká další záležitosti, která by nás měla zajímat, čas zaměření 2,21, tak tady aspoň nějak zásadně vynikáme. To veze ta bohužel, to je skoro 2,7, tam je to fakt hodně dlouho. Horina je na tom stejně, co se týká rozptylu na 34, tam se tady musíme snažit dostat to na ideálně 0,3. U toho Sučka tam je to fakt tragický 0,4. No. A když se podíváme na to, co je u toho tanku špatně, což je to omezení otočení děla, máme těch 10 na 10, což je fakt tragický. Ferdinand 15 na 15, tím se dá krásně pracovat. Stejně tak to Sučko 10 na 12, což je takový zajímavější. Veze to 12 na 12, i Horina má 11 na 11. Kdyby u toho našeho Jack Panthera byla, řekněme, těch 12, 13, 13, bylo by to mnohonásobně lepší, zábavnější, ale bohužel těch 10 stupňů je fakt málo. To se týká hodně zajímavý záležitosti, tak je průměrný poškození za minutu. 2621 se 100% posádkou, tak jak to je. Tož mě přijde jako velice, velice zajímavý. To jen tak někdo nemá. Potom s tou výbavou a se žrádlem to potom přehoupneme přes 3000 a v tu chvíli je to hodně zajímavá mašinka, stejně tak ten Ferdinand. Tady Sučko bohužel ten na to nemá. A veze to 2,5. Každopádně v čem je to trošku smutnější, tak je výdrž 1150 HPček, to je fakt hodně málo. To Sučko má 1100, dobrý, ale to má aspoň nějaký pancíř, který reálně i funguje. Stejně tak to veze to je takový trošku neobratný, ale pořád dokáže dát pěknou pumpu. Co se týká teda toho pancíře, máme stovku na předku, tam to reálně vůbec nefunguje, malinko tady nahoře a ještě musíte být nauhlovaný tak někde mezi kopečkem a rovinkou. Pak to trošku poslouchá na boku 60, reálně jak když ten pancíř tam není, Ferda, ten už je trošku na tom líp, tam i ty boky trošku poslouchají. Sučko v tom je hodně dobrý, 90 na boku, tam se dá trošičku i uhlovat. VZ to 195,80 i v tomhle tom je hodně zajímavý. A hory na 220, i když teda víme o tom, že má svoje hexpoty, který zrovna dvakrát tenhle ten tank nepodrží a spíš potopí. Hodně další zajímavá věc je maximálka 55, což je jako hodně zajímavý. Jsou ani 12, takže líný to úplně není, ještě s tím otáčím skoro 40, takže v tomhle tom to je hodně zajímavý. A určitě se to dá hrát i trošku agresivně, reálně s tím neuděláte chybu. Ferda bohužel jenom 30, ale tak přece jenom je to trošku těžší tank. Sučko 54, couvání 18, to je hodně zajímavý. VZ to 35, ale to couvání má dobrý, takže v tomhle tom aspoň nějak zásadně vynikají. A hory na 30 na 15. No, každopádně ta 55 dopředu to hodně potěší, je to stejně zabavný jako to Sučko, akorát to couvání trošku zamrzí. No, každopádně aspoň teda, v čem vynikáme opravdu hodně zajímavé, tak je teda ta rychlost těch 40 na to otáčení té korby. To je hodně zajímavý. To je reálně nikdo nemá, tady akorát ta hory na 33, no, taky to není úplně špatný, ale těch 40 už potěší. No a co se týká smutných věcí, tak je to maskování, tam prakticky žádný není, stejně jako u Ferdinanda, což jako reálně opravdu potápí ten tank, vy to maskování potřebujete. Kdyby to bylo stejné jako u toho Sučka, tak ten tank je úplně o něčem jiným.
No a další smutná záležitost dohle pohopových 360 v základu, takže je mi líto, ale bez žrádla, případně bez té nabustěné optiky, se to hrát moc nedá. No. To by bylo tak nějak v rychlosti všecko, co se týká porovnání, a teďka se podíváme na nějaký ty replaye. No, a máme tady náš první replay. Tentokrát je to s bráchou a kámošem. A viděli jsme momentálně s tím binokulárem, já jsem tam měl jednu z těch horších posádek, zkoušel jsem to hrát jako na tom free-to-play účtu, kde bych se na ten tank podíval pěkně od začátku a prošel si takovou tou určitou frustrující záležitostí zkoumání tohohle tanku. Ale díky tomu se aspoň dovíme nějaký ty neduhy. Tak a já jdu tady za ním a podíváme se na tu pozici, co se týká K5, K6. Ještě brácho trošku pomůžu, ať mě unes cesty. On si vybral tuhletu vysunu, tak on je víc na to poškození na ránu. To v celku sedí. Tak, co pak ty tam ty udisku jedna? Jovánek je na té pozici, kde ne úplně si myslím, že by mohl něco udělat. Reálně kdyby se najal na pozici E7, bylo by to lepší. A nebo ještě případně G7. No, tohle byla jedna šťastná. Když se až reálně divím, hraju to víc s těma APčkama. Máme tady ten binokulár, takže doufejme, že tam něco dokážeme. I když chápu, že ten binokulár není úplně oblíbený. Ale s tou optikou bohužel tenhle ten tank strašně trpí. A jezdit někam do první linie, nedopadne to úplně dobře. Jediné, co si musíme fakt hlídat, tak jsou ty stupně toho děla doleva doprava, tam je to fakt hodně nízký. A často se budete rozměřovat a kvůli tomu ty APčka nestačíte včas použít do toho cíle. Já teda se snažím trošku tady laborovat, jak to hrát. Zkouším i ty agresivní pozice s tímhletím tankem, protože přece jenom nemá úplně špatnou mobilitu. Zkusíme to si přes ten střed a uvidíme, jestli nám to tam nějak vyjde. Na mě stavu s tím tankem nepojedu a na levou stranu, co se týká J2, tak tam bych reálně hodně rychle skončil. No, samozřejmě, že Evánek tam bude. To je jako čema deseti. Akorát to bude trošku smutnější. No a už vidím, jak je to na ty F2, tak tohle to bude hodně ostrý. No, musíme využívat tu mobilitu. Nedá se nic dělat. Každopádně myšlenka ohledně toho všeho, to co se týká tohle tanku. Ta mobilita vás bude svádět jezdit všude možně, ale díky tomu naděláte spoustu chyb. Ten tank nemá pancíř. Malinko na věži, ale jenom malinko. No, tady to bylo hodně hustý. Pojď, pojď, krásně. Na 526, jako každopádně poškození tady u toho není špatný, to jestli člověk nemůže stěžovat ani na tu penetraci a poškození za minutu, to je opravdu výborný. Pojď, pojď, konečou. Milky shake zaplatil. Každopádně děkuju pánovi. No, tady by to bylo zajímavější, každopádně obrana té základny se takhle dá udělat. Pokud máte ještě někoho, co se týká tý K6, 5. No, brácha ten je tam schovaný, hezky za tím barákem a vyčkává, jestli někdo udělá chybu. Co jenom tady jsou na potrestat umí. Tak a já jsem tady až zbytečně moc agresivní. Každopádně se dopředu omlouvám, ale já fakt se snažím vyzkoušet, co ten tank všecko umí. Ano, ten armor tady takhle funguje na té věži. Když se to trošku naúhluje, ideálně takhle z kopečka, anebo malinko do boku, tak to na té věži funguje. A já tady otravuji jenom, abych měl tu asistenci. Jde hlavně o to bezeto, to kdyby tam nebylo, tak by to bylo úplně parádní. Ale bojím se tam trošku ty isuny. 122.2, tam mi tam smane za 700-800, ani se mě ptát nebude, ten mě úplně bez problémů probije. No, každopádně útok z města nedopadlo dobře, kluci jsou tam dost rozsekaný. Pojď jak na tebe, ty kluku jeden. Pojď, pojď. Ha, jeden na zápeček, vážně. Tak to jsem si reálně nemyslel, že tohle to takhle vyjde. Těch jeden na zápeček mě fakt mrzí.
Beze to už tam dávno být nemělo. No, nomáda tady úplně nemůže nechávat a brácha je za náma. Ten teďka momentálně hlídá, aby nás neobjeli zezadu. Takže kdyby tam reálně nebyl to hečko, i ten nomád, případně ty heše, narval mu to tam někde přes tu kopulku, tak by to mělo být v pohodě. Dalo by se to i dodělat. Já tady bohužel ty hečka nemám. Z jednoho prostého důvodu, já na ní mám strašnou smůlu, říkám to často, ale u tohohle tanku jsem to hodně rychle vzdal. Nevyplatí se to. No a je mi srdcečko a teďka jak na to. Já teda tady hodně riskuju. Snažím se prostě už tak nějak chaoticky řešit, jestli vůbec něco dokážeme vyřešit. A tady dělám hodně velkou chybu a hodně risku, že jedu takhle přes to. Ale zkouším pomoci ještě teda, co se týká obrany ty základny, tady se schovat. Zkusit využívat to jediné, co tam máme, a to je trocha toho pancíře na té věži, ale nebude to úplná sranda. Tak, Jisunka dostala jednu. Dobrý, nespadli jsme se, to je fajn. No, teďka to nebrácha, jsme takový křížovce. Možná kámoš je dole. Výborně. A bohužel máme povelitelovi, takže jsme se nemohli spotnout nikoho. A Jisunka to využila. No, každopádně vypadá to dosti smutně. Tady už to asi reálně ani nevyhrajeme. Bohužel. Tady už je to špatný. Jen na dvě, pro nomáda si jde. A brácha už to má jak se zapár. No nic, nebudeme zdržovat a jdeme na výsledky. No, když se podíváme na výsledky našeho prvního replaye, tak máme teda jenom jeden klíček. I tak, jak to tam vypadalo, tak máme 2769 nastřeleno, 5 kritikálů, jedna rána dokonce odsinkaná. Necelých 1100 nasvíceno, ale bohužel porážka. A reálně se omlouvám, ty replaye budou velice podobného charakteru, co se týká ty porážky. I když jsem se celý týden snažil s tím tankem hrát v různých serverech v různou hodinu, měl jsem s tím strašnou smůlu, ale hlavně co se týká toho týmu. Neříkám, že všechno je jenom o týmu, nějaký ty špatný střely, špatný rozhodnutí tam mají svoji roli u tohle tanku. A díky tomu i ten výsledek byl takovej, ale každopádně posuďte sami. No, jsme u našeho druhého replaye. Tentokrát je to proti devítkám a pokusíme se teda s tím tankem zase něco málo tady vytvořit. Říkal jsem si, že ze začátku to půjdu hrát jako klasický TDčko, styl Škorpion. A najedu si tady na tu pozici, co se týká tý DS67. A uvidíme, jestli tam dokážeme jako vyhmátnout. No, tady je reálně fakt bacha, jak to tady budete schazovat, hlavně tady na ty stromy. Jak je schodíte, hnedka to tam někdo zkusí prostřelit a ten barák před váma tady napravo momentálně vás kryje před lightama. Takže taky doporučuji nechat na pokoji. No, stačí, že tady budou přejíždět a co, pokud možno co nejvíc tady dělá mrtvýho brouka a využít nějakou tu chybu, pokud tam teda někdo udělá. Tady bohužel spotuje akorát náš burák, lighta tady jaksi postrádám. Byl by tady fajn. No, co se týká toho týmu, jede opětovně chaoticky. Trošku popojedu dozadu. No, každopádně tady v tom replayu už máme optiku. Zkoušel jsem všechno to vybavení. Ale je fakt, že testování tohle tanku mi dalo vcelku nervově dost zabrat. No, pojedeme víc ty APčka, přece jenom není to premiáček, nemůžeme se dovolit tady běh prodělků. No, co se týká C1, tak tam momentálně nastává docela silná přestřelka.
Je jich tam docela dost a divím se, že to teda kluci nevyužívají s tím konceptem. Horka dole. Krásný čistý plac. Plusu ještě navíc. Ale díky tomu, že na C1 nevidím moc těch nepřátel, tak se obávám, že většina bude spíš v obrané pozici, což nedopadá úplně nejlíp, aspoň teda co se týká špatně načasovaného útoku. A pokud to někdo neprostřelí a neprojede přes tu D3, D4, tak to reálně vyhrát jen tak nepůjde. Ano, Conqueror je tam hezky zašitý, přesně tak, to jsou ty pozice, které je potřeba vyřešit. A já tady reálně nemůžu moc dělat, jsou tady ty devítky a ty se mě fakt ptát nebudou, jako nechci tady reálně potkat 95 face to face nebo i Škodovku, Kobru. Fakt všechno velký špatný. My opravdu nemáme žádný armor. Začínám potkat i Karinu, Foresta, RHMko, všechno nás velice zabolí a těch HPček zrovna dvakrát nemáme. No a já si popojedu vejš, tady to vypadá, že co se týká pozice A8, tak nepřítel absolutně na to kašle. A v této pozici už začíná být velký problém si vůbec něco trefit a nastřílet. A tady trošku riskuju, nevím se najít nějakou tu pozici, by tam někdo udělal tu chybu. No je potřeba si ukázat i takovýhle hry, protože ty bývají často. No, doufám, že nás tady nevyhmátá IMX, to by bylo docela smutný. Tam je někde zarvaná ta E6, to bude na mě čekat. Věřím tomu, že se ještě o svoje slovo přihlásí. Náš krovčička typa je strojka. No. Kdyby byli na tom kopci a měli by to zkoušet přejíždět, tak já bych zůstal tak, jak jsem, akorát bych se najel trošku víc k tomu kopečku, abych mohl krásně střílet nahoru. Ale vzhledem k tomu, jak to vypadá, tak ta pozice tam pro mě prakticky není. A já tady reálně teď momentálně moc nezmůžu. A mě se nesmíme spotnout. No, koukám, že dole na D9, jak si nám zdrhají. Takže už pro mě je známka toho okamžitě se stáhnout. Tady nemá cenu hrát si na hrdinu. S tímhle tím tankem bohužel to fakt nejde. Kdyby to byl Ferdinand, tak si to klidně zkusím, ale s tímhle tankem bohužel ne. Chceme využívat tu jeho mobilitu, přepadovost, vychytralost. To je jediný, tady můžeme ještě nějakým způsobem zúročit. Aspoň teda nějako. Je to smutný, 5 minut pryč, jedna jediná střela. Ještě takovým, řekněme, nějakým tím štěstím. No a jak to vypadá tady? IMX-ko, Kobra, Typovánek. No, zajímavý. Pojď. A, vyšla. Bohužel, mám to daný na tu přesnost, takže dotahu trošku díl. A tak jako reálně mě to nějak netrápí. Potřebujeme každou tu střelu ideálně proměnit, aby prošla na tu větší vzdálenost. Tak jak to bude vypadat tady? Já ukazuji jenom vršek té věže. Bude hezky z kopečka, tam máme šanci něco odrazit. Ale není to pravidlem. Jasně. No ty boky na ty věži trošku fungujou. Samozřejmě musíte být hodně brutálně naúhlovaný. Ale je to jenom co se týká těch APček, APCerek. Jíty si vás tam úplně v podě rozeberou, to se ptát nebude. No, tohle to není dobrý, 95 skary vzadu. No, máme čas, hodně. Ačko dole, ale mně se tam nelíbí ta Karina, protože on tam na mě může vlítnout zezadu. To jsem takový trošku nesvůj. Ale díky tomu taky možná i zbytečně chybujeme v tom usudku. No, tohle to není dobrý pro mě. Takže se nás vylákat, což není vůbec dobrý. Je jich tady hodně a já tuším, že mě spíš budou chtít obět. Takže je takový inteligentní řešení, tyhle ty situace.
Takže chvilku počkám. Takže jo, krásně. Tady bohužel, já nemůžu se nauhlovat tak, aby mě neprostřelil. Nějaká ta šance by tam byla. No, on střílí spíš dolů, ale pojď. Výborně. Ramming show proběhla. Po něco málo jsme tady zkusili udělat. Tak, teďka hlavně žádný chaos. Neukázat nepříteli, kam pojedeme. A kobra v zádech. Ještě jedna trefa. No, výborně. A i tak jsme to zkusili nějakým způsobem vyřešit a něco se nastřílet. No nic, koukneme ještě na výsledky. No, když se podíváme na výsledky, máme 2 kilíčky, 3133 nastříleno, 3 kritikály, 790 i bodcinkáno, což se docela divím. Každopádně opětovně porážka, opět jsme viděli ten tým, jak dokáže pracovat a jak je potřeba se o sebe postarat, abyste si aspoň něco málo nastříleli. S tímhletím tankem to mnohdy je fakt opravdu těžký. Každopádně druhá porážka a teďka se podíváme na náš třetí replay. No, máme pokračování, máme náš třetí replay. Tentokrát jedeme přes tu optiku opětovně. A já se teda snažím už tady útočit na to emečko. Tady už přece jenom to byly pokročilejší hry, máme už ten první mark. Jsem se s tím tankem docela potykal, i když to teda chce fakt trpělivost, nervy a předvídavost. A tady byla chyba, kdybych měl apecerko, nemusel jsem se vůbec ptát. S těma APčkama opravdu opatrně, ale rozhodně je doporučuju spíš než ty APCerka. Rozhodně jsou spolehlivější. A aspoň tak neproděláte. Tak, tady každopádně já už po těch zkušenostech v tom týdnu, co jsem ten tank hrál, kde tým zrovna dvakrát nepracuje a když se podíváme, máme to samý osmičky, ale samý TDčka. Takže další mega chaos pro mě. A už tohle to značí, že ta hra nebude stát, bůh ví za co. Takže já budu muset hrát jinak, než normální TDčko, což tenhle ten tank úplně v pohodě umožňuje, tak toho zkusíme využít. Ale nemůžeme být moc agresivní, jinak tady reálně fakt skončíme. Armor sice máme, ale TDčka se ptát nebudou. Kdyby mě reálně zajímalo, kdo mě tady naspotoval, jestli to byl ten Senlak, anebo někdo jiný. Na mě opatrně. Tady už ta posádka byla trošku lepší, ale musel jsem zkoušet jak tu základní, tak tu vylepšenou, stejně taky vybavení. Máme se 28. Tu jsem reálně potřeboval vypnout. Ani mě nespotla. Zajímavý. To reálně musel mi chlapec mu. A nebo měl v háji velitele. Tak, teď tam bude někde ten Senlák, to tak jako bych docela nerad tady potkal. Jak to vypadá tady? Jak ten prototype, ten jde do útoku, LTčko na něj, no, reálně nevím, jestli to LTčko tam je úplně dobrý. Takhle tam bude dostávat toho Centuriona. A tady koukám Obsidian s VZ-em. Obsidian je v celku dost dobrý tank, hodně podceňovaný. Ale ten jeho neskutečný armor nauhlovaný fakt umí. Takže pro nás hodně velký špatný, hlavně tam nesmíme nadspat APCerka, Obsidian je úplně v podě odpinkává. Ty APčka už jsou pro ně problematičtější, když nemají takovou penetraci. Aspoň teda co se týká mý zkušenosti. Tak, Centurion na středu, to je zpětka do útoku s prototypem. To je docela vražedná kombinace v tomhle matchmakingu. Máme akorát to Tartla. No, pojď, pojď, pojď. A to je 103. Šla hodně doprava, ale naštěstí pěkně pod to dělo. Takže dobrý. Tam jsem měl fakt už obavy. Bej to APCerko v tomhle uhlu by to asi neprobilo. To by mělo větší tendenci zalítnout. A co pak to veze to? Děláš chybičku? A zkusíme halus. A, vyšla. 394, to není špatný. Tam ty pětistovky to tam zhruba padá. A spotli jsme si i sunku.
Ten je krásně schovaný, škoda, že nemáme asistenci. To by bylo hodně zajímavý a vtipný. Ale bohužel opětovně je vidět hodně. Pomalý granáty, které jakoby reálně nejsou špatný, ale ta rychlost tam trošku chybí a hlavně omezení stupně toho děla doleva doprava, nic moc. Takže takhle rychlé tanky pro nás jsou docela problém. Haleme se. Taky jeden z těch vzácnějších tanků, to už taky moc nevídám. No, uspěchaný. Zbytečně uspěchaný. To jsem ani reálně nemusel dělat, měl jsem si to nechat krásně svítit a měl jsem brát tu asistenci. Ale byl jsem nenasytnej, no. No, už dostávám. No, každopádně zkusím znovu nasvítit, ale... Ta chuť do nich střílet tam prostě je. Tak, asistence proběhla a já teda musím hrát na úhel tojí věžičky. A i tak je to prostě bohužel málo platný. No, krásný nás tam rozebírají. Ty TDčka tu penetraci už mají dobrou a tenhle ten tank jim nemůže nějak zásadně konkurovat v tom armoru. On tam reálně by měl problémy ten Ferdinand. No a teďka jak na to? Teď to bude docela těžká písemka, máme přes 2500 asist 1 kill. A tady ta chiméra, já reálně nevím, jestli tady úplně nejlíp. Asi se bude chlapec, doufám, snažit. Záda, tam to vypadá blbě. Teďka jestli se spotnu, tak on po mně vystřelí. Zkusíme to otočit. Tak tady to je taková dobrá pozice, to se týká ty obrany. A chiméra tady bohužel, já ani reálně fakt nevím. Jestli tohle jsou fakt dobrý pozice. Co se týká teda ty chiméry. Já si myslím, že je tady úplně zbytečně. Dobrý. Přesně tak jsem si to představoval, že umřeš u mě. Dobrý. Takže teďka já reálně jsem nucený výjíždět víc než musím. A tím odkrajeme ty záda, což není moc dobrý pro nás. To by bylo fajn. Kdybychom zůstali pokud možno co nejdýl nespotnutý a LTčko kdyby najelo do toho křovíčka. Máme se, spotli jsme se obsidiánka. Krásně. Tady už zkouším ty APCRka, do té věžičky bych ho měl úplně bez problémů probít, když teda bude chtít vystřelit. A i tak to nebude ale pravidlem. Tak co obsidiánku, půjdeš? A i ten senlak nás bude bohužel pořád svítit, takže velký špatný, to je fakt jako nerad takhle sem. Co se týká toho modrýho kruhu na minimapě, bohužel máme smůlu tady. Trvá pořád ten spotting non-stop. Tak co, vylezeš? A věřím tomu, že ten týpek si bude věřit v obsidianovi. Krásně, ani se ptát nebudem. Já už teda jedu na ty APCRka. Máme dva kiličky, skoro 3000 nastřeleno a je škorpíků na nás. Hezky. Krásný soustřel. Tentokrát mi trošku pomohl a zachránil na jednu stranu. Podobný kluk. Ale senlak ten jaksi bude zlobivý kluk. No, ale když se koukneme na tu minimapu, tak jsme tady poslední tři a já fakt reálně se snažím s tím tankem udělat už M-ko. Tak jsem si říkal, že zkusím trošku přepadnout, využít nějakou tu chybu ještě. Tady jedna vyšla. Kanon nám zdrhnul. Už mi ani reálně nevadí, ale kdyby tady nebyl ten senlak. Teďka víš, že na ně otáčím a on se bojí, že dostane konečnou. Mi se potřeba despotnout a on mě pořád drží v tom modrým kruhu, takže to se mi nepovede. Horinka udělala chybičku. Tady to mohlo být zajímavější, bych to stihnul. Dobra. Nebej toho senlaka, mohlo to být vtipný. A věřím tomu, že by to jemečko i padlo. No ale takovýhle věci se tady stávají a opět žádný překvapení, porážka po třetí.
Když se podíváme na naše výsledky, máme 2 kilíčky 4581 nastříleno, 790 odcinkáno, 514 nasvíceno, porážka první třída. Což mě reálně trošku zklamalo, dát tam ještě ty, řekněme, dvě rány, bylo by to dost vtipnější, anebo kdybych tam vydržel víc na tu asistenci ohledně toho jak tygra, ale bohužel chyby se stávají. Každopádně koukneme na náš závěrečný replay. No, já jsme u našeho závěrečného replaye. Tentokrát už jsem si tam dal poučárkový nabiják. A já to teďka už buď možno na to M-ko. Aspoň teda se o ně pořád snažím a reálně je to bohužel proti desítkám, devítkám, takže tady budeme mít opravdu hodně, hodně smůl. Teď jsme měli tři replaye s prohrou a věřím tomu, že tady to bude hodně těžký. Je to opětovně hra v tom týdnu, kde se zrovna dvakrát s tím tankem nedařilo. A je potřeba si fakt ukazovat ty týmy, jak fungují a co s tím tankem v tu případě takovým dělat. No, klasika, tady bohužel v tom můhlu mě spotnou, tam ten Evánek bude určitě připravený a bohužel mají Ebra. Takže otička tady budou opravdu velký problémek. Já teda jedu víc na ty APCRka, tady už jedu spíš na tu rychlost a doufám, že RNG nám nějakým způsobem pomůže. Že realita je taková, že APCRka bohužel jsou u tohle tanku stejně jako u Ferdinanda velice náladový. No, Leopardík tady je, já mu zkusím pomoct. A krásně za 527. Ještě nějaká malička ta asistence za nasvícení. A Ivánek krásně se tam spotnul, jak na něj, jak si nemáme teďka momentálně náladu. A ještě tam je schovaný, každopádně bacha na ten dohled maximální, což je ta bílá čára. Ten nás úplně bez problémů uvidí. On teda co se týká těch devítek, desítek, tak bohužel. Nemoc konkurovat nemůžeme. No, Evánek už se nás neptá, ten nás tam šel zase rovnou nasvítit. A Leopard je vzadu, což jako dobrý, asi to chápeme. Type 68 taky hraje spíš na ten střed, aby tam střílel. A ve městě se momentálně snaží do útoku. Je v pohodě. To vypadá dobře. Kdyby ten typ 68 měl pomoct, tak by to bylo ještě lepší. Obrana, co se týká A2-ky. C1, E1, máme tam grilla buráka i S3Ačko, což je docela dobrý, ale nemusí to stačit. A já se tady snažím spíš vypnout toho lighta, který bude velice nepříjemný a je potřeba ty lighty tady likvidovat. Bez toho se moc nepohnem. No, výsledek zatím pěkný, 3-1, bohužel ne na HPčka. A já už jsem se zařekl, že s tímhletím tankem musím být trpělivý. Na každou cenu udržet ty svoje HPčka, až je bude potřeba proměňovat, tak teprve vyjet. Já koukám, že kluci to protlačují z města ven, tak je potřeba si začít trošku přesouvat. A on tam je pořád schovaný. No, to by byla sranda. Pojď. A vyšla. Rychlost granátů celku stačila, když jsme se museli trošku předmířit, takže ne. Tak a teďka už jsme reálně v suchu a už si můžeme dovolit trošku se začít hejbat a začít to tady trošku hrát agresivně. Ale samozřejmě v rámci mezi, jako je tady ještě Waffle, s tou si fakt nechci nějak zásadně kamarádit, ona se se mnou bude chtít velice ráda zakamarádit, tak jako... Bacha na to. Nechci, aby nás tady vypla za full, to byla fakt smůla. No, Eber jde první, ale tady bych to vzal spíš do ostra doleva, zkusil to tam nasvítit. Na jeho místě teda samozřejmě. A spotnu. FVčko, to tam kouká tak nějak záhadně. Ne, nevyšla. No dobrý, nesvítíme, tak můžeme to zkusit znova. Jak večko to už tam nepojede.
sučko zavrtané. A na sučko každopádně bacha, to má kamufláž dobrou, to lidi jako škorpion. Ten Centurion, co pak zajde zpátky? Zajdeš. Bohužel. No. Kdyby to FVčko vyjelo, tak jsme tady úplně v pohodě KO. No, by stačilo i to sučko. Tak, a jak to vypadá momentálně? Jedeme všichni do útoku, což je dobrý. Ale ta strana, co se týká D2, není úplně dobrá. A je tam celku taky docela dost nepřátelských tanků. No, zatím teda necháme ten tým, aby pracoval. My tady jsme jenom jako taková lehká podpora, fakt si nemůžeme dovolit, kdo ví co. To sučko tam bude koukat. Bude docela problém ho trefit, je to hrozně mrňavý. Já už to vidím, minimapa. A my koukám, je to možná škoda. Vyšleme. Škoda. Tak a teďka jak na to? Je tady docela dost těch našich tanků. Samozřejmě nepřítelé je tady pomalu ještě víc. Ale musíme se vrátit zpátky a úplně nechci, aby nám tam zabrali tu základnu. Jsou tam pravděpodobně všichni tři, a tak už jenom dva. Ale věřím tomu, že tohle nemusí dopadnout úplně dobře. Necháme teda ten tým, ať pracuje, a uvidíme na ty minimapy, jak to bude dál. Tak, Indián je na ránu, tak to chápu, to bude muset i první. 69 nám jde na pomoc. Už je dobře, zásobníček se tady hodí. Máme se Centurion. Tady byla pro ně jedna zmatená. Víš se mě tady lék. Hezky, vytrstáno. No, ten Centurion musí dolů. Každopádně type 68 se stavuje taky, což si myslím, že až zbytečný. Tady reálně stačíme 169 na něj. Tak Indián jede do útoku. Já teda si počkám, kdyby zacouval. Uděláš chybičku nebo ne? No, ono je to hodně lákavý. No, nevadí, každopádně kill se počítá, máme druhý zářez. A teďka co dál? Když se týká toho útoku a obrany, tam je to taková špatná patová situace. 452k, novinka ve hře, tak ten se to tam snaží tlačit, jak jsme tam byli předtím my. To se dalo čekat. Dopádně nebudeme tady dostávat ten tak zbytečně, zkusíme trošku stáhnout dolů. Potřebujeme ideálně ho rozptýlit, ten ho nabíjí taky docela rychle. Pojď, jdem. Výborně, za celých 514. To jsem reálně potřeboval. Máme 2-6, něco málo, nějaká ta asistence. Třetí kilíček, takže to už vypadá docela vtipně. No tady. Tady škoda, že jsme ho nenasvítili my. No, já bych potřeboval nějakou asistenci, takže to zkusím takhle přes kolečko. Ale bohužel mě vypnul, dostal na 406. A ještě tady proběhla menší asistence za pásy, takže to jsme reálně fakt potřebovali. A super konkurent půjde hodně rychle dolů už. Je to možná až úspěchaný, ale já jsem potřeboval ještě ideálně ten metr tam z toho vymačkat. Co se týká těch zkušeností, každopádně koukneme ještě na výsledky. No, když se podíváme na naše závěrečné výsledky, máme 3 klíčky, 3100 nastřílenou, 6 kritikálu, 230 odcinkáno, 1204 asist, vítězství a emečko. Což se celku divím, ale ono na druhou stranu bylo to proti 9kám, 10kám, kde jsme vlastně trápili s nižším levelem mnohem vyšší tanky. Takže na zkušenosti to v celku vyšlo v pohodě, což se až divím. Ale jestli tak jako zamyslíme,
Na tom bonusovém obsahu tam máte replay taky na M-ko, ale bylo tam 5 klíčků víc nastříleno, ale bylo to zase proti šestkám. Evidentně tenhle ten tank nemá kdo ví jaký nároky, nedivím se, reálně ho moc lidí teďka nehraje. Tak jo, viděli jsme nějaký ty replay a co si o tom tanku říct na rozloučenou. Za mě je to spíš tank z nostalgie pro ty starší hráče, kteří si chtějí připomenout hru, která byla tenkrát. V dnešní době je ten tank dost těžký na to hraní a moc nových hráčů si nezíská. Bohužel, pokud máte možnost hrát tento stroj, případně Ferdinanda, budete radši za toho Ferdinanda, ze kterým je v dnešní době mnohonásobně větší zábava a taky jednodušší na hraní. Proto tenhle ten tank nemůžu, znovu říkám, jako na začátku, nemůžu to doporučit žádnému nováčkovi, hraje se to velice těžce. Musíte už znát tu mapu, znát toho nepřítele, znát jeho slabiny a naučit se s tímhletím tankem pracovat, jelikož omezení otočení dělat 10 na 10 opravdu z tohle tanku dělá velký špatný. Každopádně má to svoje kvality, nažené ta mobilita tam je dobrá, otáčení taky, na to se to dá hrát, a přejíždění tam celku pobaví, můžete změnit tu pozici a něco ještě udělat, případně podpořit ten tým na tu střední vzdálenost. I to se dá, pokud budete hrát chytře na tu, řekněme, věžičku, tak něco málo je odpinknete, když ukážete jenom ten vršek a velice dobře nauhlovat ho, tak v tu chvíli ten tank je zábavný, nažené. Kolikrát odpinknete i v dnešní době pořád nějaký ty haluzní střely, které by normálně do toho tanku prošly jak do másla. Ale to je tak nějak vesměs asi všechno. Určitě mi dejte vědět do komentáře, jak se ten tank chová u vás, jestli vás baví víc než Ferdinand, a nebo máte na to podobný názor. Každopádně to by bylo za mě všechno. Já vám děkuju za sledování, budu rád za nějaký ten like, komentář, případně odběr a budu se na vás těšit zase příště, tak se zatím mějte. Pa, pa. A věřte, že za sledování této stanice všichni skončíte v pekle. Mějte se, papa. Pa.